nastavený, znova čas. Vidím, já tě na mapě. Jo, no možná, já jsem teď někde pěkně v háji. Ale tam je loď. Změl. Jo. Takže dosavadní. Dobrý, už jdu za tebou, už tě vidím možná. No. Nejdřív vlastně jsem přední dveře, tady nevím, co je ten bok, kam to vede. To se mrknu hned. To je nějaká malý baráček. Přesně z druhý kam běžíš? Úplně někam jinam. Já jsem myslel, že tam seš. Nejsem. To se neumíš orientovat na té mapě. Tam víš, že tudy nemůžeš projít. Tam bys mě viděl ze zdola, no. Ale nedostal bys se mě. Jsem na levé straně mapy, musíš jít kolem té obrovské struktury uprostřed na levo. Tak musíš projít kolem. No, tudy kolem. Jak je ta zítka a přesně na druhou stranu. Dobře. Kde seš? Jo, už u mě se máš strašně sekaný pohyb. No, už tě vidím pravidelně. Už jsi skoro u mě. Ještě kousek. Tak, tady jdou. No, ty seš ten červený flech. Já to chci. A dobře, běž první. Jo, je to takový baráček. You die here and now! Proč tak ječí? Nějaké zbytky? Žádné zbytky? Aha. Druhá je zamčená. Počkat to. Jo. Ten už to jde odemíkat. Jo, to je vlastně ta má Sharvin, která odmítá vzít si do ruky luk. Mhm. Yes? Is there something you need? Jo. Jo, musím teď chvíli odejít. A ještě se vrátím. Takže to vidíte, za chvíli se vrátí, nevrací se, neví co mám dělat, nechce se mi přerušit epizodu. Si budeme čekat. Jej. Jej. Že bych mohl povídat. Zajímalo by, jsou špatné animace a doufám, že v nějaký dodatky se mi tam... Něco se řítí. Vypadalo to, že tam někdo něco zakop, něco zhodil. Smetl s tou smetí. Co povědáš? 5 korun. Že nemůžu kvůli tobě restovat. Jak to? Protože tvůj pták útočí na bednu. Kde? Tamhle, které otvírá Tommy. On totiž, ten pták se jí pokusí otevřít taky. Jenže problém je, že on ji neumí vypáčit, takže Tommy ji vypáčí a on pokračuje. Mácení, zbraně. Ty dát napravím a... Takovýho ptáka nemáš, co, Tempe? Ne, takovýho ptáka. Dej follow. A buď rád. Jo, počkej. Dobrý, už je u mě. Do ruchu, abych nic... Orestuj, Tommy. Zase je téměř mačkej. Jak se to...
Ah, no can do. Co robíš? Já nevím. Nic. Okay, okay. Chtěl jsem, aby to mi restoval. Tak musíš dát u sebe R. Všichni usedneme k meditaci. To mi nerestuje, proč ne? Nechce se mu. To mi gnoze. To je ale hovadina. Lehni. Máš Arvin restuje. Tak to máš docela v háji. Jako, a on ti chcípne takhle, musíš, já nevím co bude. No, že bych ho nakrmil lektovarem. Ale to by byla škoda. Myslím, že už jsme to všechno vysekali, takže za mnou mě následuj, jestli mě vidíš. Jo, pán má lagy. To všechno vypadá hnusně. Tak, tady jsi to myslím, že vysekal, ale pochybuju, že jsi to vybral. Tady ty bedny. Nevíš. Nevím. To jsou prázdné. Tak, tady zkusíme nejdřív předníma dveřma. A z kterých jsme získali klíče od toho jednoho bosáka. Já se pokusím uložit hru. Kol 9. Savinkame. První, vymlátíme pro nějaký dvě místnosti, pak se vrátíme a vezmeme alternativní cestu, aby se měl kdyby v oboje cesty. Mně se totiž dvouma cestama se semka dá dostat. Au. Počkej. To byl vynikající záběr. Jsem to zrovna přiblížil. Co z něj vypadne? Nic. Jaký tánis. Takže se tady porozhlédneme, otevřeme. Ne, tudy ne. Tam nic není. Tam je slovo. Štůl. A počkat, počkat. Jsi dobrý sebevrah. To je debil ten Tommy. On jde zabíjet. Když mě nastavíš, jak používá zbraně na dálku. Range to dokonce. Ale level up. Já mám level up. Level up. Ty taky? Co to co? Máš level up? Mám. Počkej. Nemám! To je bordel. Neříkej mi, že jsi hrál za špatnou postavu, prosím tebe. Ne, nehrál. Tak. No nehrál, no. To je můj špekatej starý gnom. Počkej. Tam ten dobrý, ten poslední to měl být. Nemůžu dát examine. Fakt, já nemůžu dát examine, proč to? Ježišmarja, to je taky síla. Já mám pocit, že... A co ty čefiš? Nevím, už nic nechápu, jako... Počkej. Na to mi ho nemůžu, na svou Charvin. Můžu dát examine? Můžu. Lek, ale že mi tady nějaký, myslím, že možnosti chybí a nejsem si tím 100% jistý, ježišmarja. Takový bod. Náš pokoj. Náš pokoj. To jsem vybral. Tak jdeme zase ven. A vezmeme to teda alternativně. Proč jsme chodili dovnitř, když jdem ven? Protože jen tak, abychom šli dovnitř, aby to bylo otevřený. Já si myslím, že by to bylo by to otevřený stejně, ale teď vezmeme druhou cestu, takovou tajnou. Tak získáme prostě maximum, hele, tady tři mrtvoly, ubral to někdo? To já už jsem to myslím prohledal. Takže, se hra. Zaseknu se kvůli tobě. Kdy jdu, sakra, tu by. Za všechno můžeš ty. Já? Ano. Ne, ano. Za všechno můžeš Arvin. To je blbá, neumí používat luk. Kolik máš zkušeností? Počkej. 5153. Já se můžu podívat na své zkušenosti, kurva. Céčko. No já vím, ale já tady nevidím. Mám tady jenom klik tu level up. Počkej, já si zvýším úroveň.
A potřebuju 6000 na level up. Ty jsi na čtvrtým nebo na třetím? Na, nevím, na třetím, myslím. To možná potřebuješ říct. Takže hraničář. Ano, ty už jsem to dlouho nehrál, ale hej, jeden bod. Proč ho to sakra dám? Asi konstituce. Kulmen se teleportoval. Zázrak. Charizmu mám malo, co nechce zvyšovat. Na konstituci. Hop. 4 body, do čeho to dám? Čeho jsem znal předtím. Krytí. Přesvědčování. Zpátky. Přesvědčování. Tak. Nemůžu, disciplín, můžu dát ještě věc. Já můžu hrát za Kulmena. Takže počkej, kolik máš hustý experience bodů? 5153. Já mám 6029. Ohniš Arvin. Já doufám, že jsem si vzal správnou postavu jako. Fakt, jako takový zmatky v tom, já vůbec se v tom už nevyznám. No to je jedno. Počkej, tady je obchodník v téhle čtvrtí, já potřebuji prodat pár věcí, protože mám plný inventář v podstatě. Pojď za mnou. Zase zpátky. Ty potřebuješ asi... Se přepnu zpátky z Kulmena. Do mé postavy. To jak nefunguje. Ty ho ovládám. Já ovládám Kulmena. To jsi udělal jak? Nevím. Já nevím, jak jsi to udělal, takže asi. Už vím, jak... Tvárky na tohle, toto... Fakt? To jsi dobrý. Tak, už hotovo. Teď na to je můžu dát teď můžu dát na vše examen, no to je takže 10 tudy. Ačka, já zase musím opustit.